Zastavte! Tak pojď, hele. Tak nevypadneš, ukaž. A šup. Jaha! Tak mám dojít pro kočárek, třeba pro Amálku. Můžeš. Ty jsi zbloudilej, no. Ne, nakonec. Teda ty... No to jo, teda. Jako když se Frantík držel na tom Bejkovi, viď? Když dávali Mannyho. Jsem na Vítkovi. Jo, jsi na Bíkovi? Jo. Tak pozor na něj. Jako Frantík. Jo, jo.